fear death of the dead. Official fight, he's a god. There ain't a Shakespeare's man. There are the things he in the spare. Yeah.
Takže... Tři, jenom tři. A můžeš to spustit. Takže poslední kus. Takže zvláštní poděkování odnesi svůj mladšímu. A kdo vám tady hraje? Kytara, Serža Kurjanova, basa, Lukáš Šerý, Kávr si Luká, můj, Veronika Zajtová, Pici, Jiří Panterosa, co to bylo? Zpět, Jaří Kýger, Paše, Obluvy! Yeah.
Veru, už nedáme, ale všem díky.